Životní událost, která mě ovlivnila asi nejvíce všeho, bylo, když jsem poprvé narazila na asexuální fórum. Kdybych řekla, že můj první překlad vydaný byl zásadní okamžik mýho života, tak by to byla taky pravda. Ale ten okamžik, kdy jsem poprvé uslyšela slovo asexualita, ten byl asi opravdu daleko podstatnější. Věděla jsem do té doby, že jsem jiná než ostatní, že cítím věci jinak, že nechci věci, které lidi obvykle chtějí, ale neměla jsem proto žádné slovo, takže jsem to považovala za nějakou úchylku, za nějakou, možná ne nemoc, ale spíš něco jako prokletí nebo nějakou smůlu nebo něco, co mě prostě odlišuje od ostatních natolik, že jsem až nějaká zrůda. Právě tohle, že jsem se nemohla považovat v podstatě skoro za člověka, to ve mně vyvolávalo strašnou sebenenávist. Čím dál tím víc to na mě bylo znát i navenek, na mém běžném životě a na tom, jak jsem se chovala k lidem. Uzavřená, nemluvná. Všechno tohle se v podstatě změnilo. Jsem na internetu narazila na americké asexuální fórum. A to byl neskutečný šok v pozitivním slova smyslu, protože jsem úplně poprvé v životě četla o lidech, kteří byli jako já, kteří cítili stejné věci, kteří měli podobné problémy a kteří proto měli nějaké slovo. Lidi to považovali za ne prokletí, za ne nějakou nemoc, ale za orientaci, prostě takový, jaký jsme od přírody a jaký jsme normální. Já jsem najednou poprvé v životě, po 30 letech života, věděla, kdo jsem. Najednou jsem si musela trošku srovnat úplně jinak priority. Jsem si řekla, tak co, tak miluju svoji práci, miluju knížky, miluju psaní, miluju čtení. Mám úžasnou rodinu, úžasný přátele a to jsem tehdy ještě nemohla tušit, jak úžasně zareagují na můj coming out, jak mě mocně podpoří, jak moc budou ochotní mě poslouchat. O kolik lepší jsou vztahy, o kolik blíž máte k lidem, když nemusíte o sobě mlčet, anebo nemusíte o sobě lhát. O asexualitě a o aromantické citové orientaci se toho moc neví. Moc se o nich nemluví. Právě tohleto informační vákuum může člověku nejvíc ublížit, protože celý svět, společnost vám říká, že sex chce každý, že to je přirozené a že romantická láska, romantické vztahy jsou nejen přirozené, ale to je vyloženě vrchol všeho dobra a krásy. Vlastně to určuje vaše lidství, když nemáte romantické vztahy, nestojíte o ně třeba, tak jako byste vůbec nebyl člověk. A lidi se nás občas ptají, nebo tak obecně spíš mají narážky na asexuální komunitu, proč se považujete za nějakou sexuální orientaci, proč vůbec chcete dělat nějaký coming out, proč chodíte do prideových průvodů, když vám nikdo nic nedělá, nikdo vás nediskriminuje, nikoho nezajímá, jestli s někým nespíte nebo s někým nežijete. To zaprvé není pravda, protože zkuste si to a všechny to bude zajímat a všichni vás budou kritizovat a všichni vás budou právě odlišťovat, považovat vás za nějakého bezcitného robota. Coming out hlavně člověk nedělá pro druhý. Coming out člověk dělá pro sebe, protože vy sám si můžete říct pravdu a můžete ji říct i ostatním, to je pak další fáze. A úplně možná jedna z nejdůležitějších věcí na coming outu je, že to děláte i pro ty, kteří se o vás pak můžou opřít, protože třeba sami ještě ani nevědí, že v tom nejsou sami. A jaká životní událost nejvíc ovlivnila tebe? Neboj se o tom taky mluvit.